tak v Berouně tam jsem prostě zažil krásný léta, vyhráli jsme základní část, vypadli jsme až ve finále s Jihlavou, kde jsme mohli jít do baráže, myslím si, že by to bylo proti Vsetínu a prostě tam jsem prožil krásný léta. Pak Vrchlabí, to je to samé, prostě, že, nebo ještě vlastně Vsetín, tam jsem okusil vlastně poprvé extraligu, takže to je prostě, na který nezapomenu a rád se tam letos vrátím, protože lidi a tohle, to je pecka, prostě co se tam děje, diváci, to je něco neuvěřitelného. No, další Vrchlabí, prostě, takže tam jsem zažil super sezóny, lidi okolo, takový rodinný, to tam bylo. Mám tam tať přítelkyni, s kterou máme teď dvě děti a prostě takže na to vzpomínám taky perfektně a teď je to Ústí. No. Vůbec nevím, asi bych hrál tenis. A tak rád se někam podívám, mám rád dovolenou, takže rád bych se podíval zpátky do Turecka. Je to hrozná věc, prostě tohle, co se děje, že prostě teď je ty dopingové aféry a prostě neuznávám to. Mě to prostě nabudí, prostě když jsou nějaké ty emoce, tak mě to prostě nabudí a prostě dám do toho ještě víc. Teď si nespomínám. Tak ono jich je, zase říkám, víc. Jeden si vybavuju, to je v Berouně 11. série. Myslím si, že to bylo zrovna proti Ústí, když jsem rozhodoval a posunul jsem nás dál. A další bylo zase opak, Vrchlabí. Hrál jsem za Vrchlabí a bylo to proti Berounu. Opět jsem posunul Vrchlabí do playoff a poslal Beroun do playoff. Všechno. Nedokážu si teď vybavit. Nedělá mi to problémy. Tak jsou to hlavně maso. Stejky prostě a můžu na všechny způsoby maso. Prostě takže steak s bramborem třeba. Tak je jich víc prostě a to si nechám pro sebe, jakoby, kdo nebo konkrétně jmenovat. Myslím si, že to bylo 3-4 roky. Vlčák a Vagi. Na začátek hokejové kariéry. Začal bych víc makat na sobě. To musí posoudit oni, jako já nevím, to nemůžu říct. Všechno na světě prostě, to je prostě, ta je na prvním místě a prostě s hokejem a prostě, to je pro mě všechno, ta rodina. Tak blbě se hraje proti Benátkám a oblíbenej, nevím. Tak byla to taková volnost, taky bezstarostní to bylo prostě. A nemusel jsem mít žádný starosti. Jo, tak někdy ta tréma je, ale jak to toupíš na let, tak prostě to z tebe spadne a jdeš hrát prostě. Tak já ho úplně celý neprošel, ale tam, kde jsem byl, tak tam se mi to líbí. Fajné grecky. Rád hraju tenis a sem trávím čas s rodinou.